Ahoj lidé, že jim se tady vítám u dalšího dílu našeho Let's Play The World of Tanks a dnešní hlavní celebritou bude naše VK36. Proč nám VKčko, je to jednoduchý. Máme ho garáž už poměrně dlouho a už by to chtělo trošičku víc VK zpět, takže dneska se vrhneme na tohle. V první řadě, co bych chtěl určitě, tak musíme něco vylepšit. Vím, že bychom asi měli šetřit, ale se tank zdá strašně pomalý, takže první, co uděláme, je, že určitě bych mu vylepšil motor, to by asi první, co bych chtěl udělat. Myslím, že můžeme střihnout i rovnou lepší pás, ať tam máme se vším všudy. A teď přemýšlím, tady to dělo asi ne, to se nám ještě sníží damage, takže to asi ne. A tady zase máme přidat rychlost střelby a proměna probojnost, no, takže dělo asi už jednou stát nebudem a myslím si, že takhle ho máme asi ve fullu. Tak, to máme takhle, ještě co, koukal jsem na novinky a v aktualizaci přibude spoustu nových věcí. Na tohle si udělám video. Ale co tam říkali, bude, že tam budou milníky, jo, že tam budou speciální milníky. Tak vám to vysvětlil, čím díl budete mít tank v garáži, tak tím tím víc za něho dostanete. Jo, tam říkali, máte třeba tank třeba rok, takže dostanete nějaký speciál. Jsou to vlastně něco jako narozeniny. Jo, že třeba, počkej, jako narozeniny tanku, tady to máte. Takže vlastně čím díl máte, tím jakoby z něho máte víc. Třeba 5 násobek zkušeností a 2 násobek kreditů. Což je dobrý, mi se to i líbí. A tak, prostě k novinkám se ještě budu vyjadřovat, na to udělám jiný video. No a já myslím, že to asi nemá cenu dál okecávat a jdeme do bitvy. Podíváme se do bitvy. Tak jo, máme tady mapu Meidelburg, takže máme ta převážně 6. bitvu, takže mám tady 6. týry. A to asi bude, no, taká V2, taká V2, no, nevím. No, Cromwella nevím, jestli jsem pojebát, jo. Když jsem šel asi na V1, tak by to bylo asi něco horší, no, a takhle. Určitě musíme s někým, to je jasný. Musíme s někým, protože sami bychom to určitě neurali. Takže jo, určitě bych, chtěl bych jet minimálně s tím Churchem aspoň. Hill, no, ale do Hillu asi fakt jako nepojedu, no. Takže asi budu muset. Ale Churchill, to kdyby si jel s náma, tak bych byl úplně šťastný. Protože fakt jako ve třech se mi tam moc jako jet nechce. A to útočí, ano, utočíme. O, VKčko jede, Churchill, co? Churchill zatím AFK, jo? Máme tady první NMAK a už svítíme, super. Zajedeme se trošičku víc dopředu, protože nerad bych, aby nás odstřeloval z boku, to by asi nebylo úplně nejlepší. Tak, ale já myslím, že ho trošičku víc vyjede. Cromwell, OK. Tak jo, trošičku se stáhneme, jo, teď jsme dostali trošičku, myslím si, že odtýká vena hezky určitě. Cromwell vyjel. A ta šla mimo, to jsem se snažil střílet rychle. Já mám kávě jedničku na video, ale už jsem to tady pěkně hromadí. Tak jo, jsme tady s VKčkem, OK, hoši, byl oceněn bych, kdybyste už přijeli, jako. No ale já si myslím, že tady to asi mluví za vše. Kde jsou kruci, je to tak, hoši, jako, musíme tu udržet, to je jasný. Dokud nepřijedu a nevědu jen dozad. A oni se pod mě dřív uvědomí. OK, ta trekla, dobrý. Tak pojďte, střelte se ještě, já to úplně nevidím, jo, tamhle Cromwell. Oh shit. Čauchu. To tady říká, OK. Já nemůžu couvat. To je špatný. Je špatný tohleto. Shit. OK, trekla, dobrý. Pěkně dostal do věci. Já se tu sakl, shit, ne, couvej. Zjavoj, já nabím, nestřílej po mně, sakra. Proč nabím tak pomalu, jo, jasně, hala, já mám munici trefenou. OK, no, tak to jsme dostali celkem solidně, ne. O, jak jsme my, já jsem dostal celkem. No, čirši, no, to hraš fakt bude za teda, kámo. Body, no, tak to nevím, jestli bylo, no, ha, tak PZ to je poslední, no, tak tohle typu buď na remízu určitě ne, to je vyloučeno.
No, tak to je jasná prohra. No, ale už zopět se od Kavrovíky dostal bez tak. No, tak prohra, no tak hold, co se dá dělat? Uděláme s tím nic. Ale jako hold, zamrzí to, no, ale co my s tím můžeme dělat? No nic, tak jdeme do další bitvy rovnou, nebudeme to zdržovat. Nebudeme to zdržovat, paráda, tak máme tady konečně šestou bitvu. A stejný týry, tak bájo. Pouštní písky, no, tady máme toho písečního červa velkýho na té mapě. Kdo neviděl moje video, kde o zemi se bugují ve World of Tanks, tak to jsem o tom dělal video, tady se ještě tak mrkněte. Takže jo, máme tady KVNSka a převážně lehký tanky a střední tanky. Jsou tam mají dvě heaviny. Já jsem jediná heavina. Aha, no tak dobrý. Jsem jediná heavina našeho týmu, no tak to je pozbuzující teda. No, ten, jako VKčko nevím, jestli je úplně heavy, no, přijde mi takový, nevím. Ale jako je fakt, že má ten lepší motor, že to jede velice rychle, nebo že to líp zrychluje, že to je takový, že to takový živější, takový pohyblivější už. Tak jo. Jo, to vypadá to, že náš tým měl někam pryč, takže já jsem jedině tady u basey, no. To asi není dobrý, to není dobrý, vzhledem k tomu, že tam jsou, kolik tam je pět, no tak to je, minimálně jeden tak je tady proti mě, jo, to kávy na SK, tady někde je. Bude, to není dobrý, to není úplně dobrý. Jako, to je nějaký naspeedovaný. Bude, to nějaký naspeedovaný. Tak počkej, tak se otoč, otoč se, potřebuji černý pancíř. Ten střílel se hodně narychlo, když mě neprostřelil. Střílel se hodně narychlo. Tak pojď kam, hele. Nesekej se do prkna, nesekej se, hele. Hele, jde tudy, tak pojď. Pojď, brouku, pojď, no pojď, pojď ke mně. Já moc nechci. No ty krásy, jo, tak ten má tu topovku, ale. Ten má tu topovku určitě. Hele, ale přišel stůl, tak jedeme, tak, ale už jsme tady dva. Už jsme tady dva na jednoho, paráda. Tak pojď. Tu máš jednu, kámo, tu máš jednu. Ty kávy na jednáčko, hnusný. Okej, co máme? Takový fight. Mody, ale já myslím, že za chvíli přijdu po sily a bude mi poprdeli, bude mi poprdeli. Jauaj, no tak, tu jsem postižil určitě, kolik má. Ještě to můžeme dát na ránu, dělej. Šup. Nedali jsme ho do prd, a je po nás, bum. Bum, je po nás. Aby to dělej. Do prd, ale to buď jsem ho trekl. Anebo já jsem se kouknul na záznam potom. Tohle mi vypadalo, že mě trefil o milisekundy dřív. Podle mě, to bylo opravdu jenom o milisekundy. Sakra, škoda. Tak další prohra, ale myslím si, že jsme to... No, okej, no tak. Okej, tak další prohra, no, tak co děláme? Co dělat? Co dělat? To je fakt, že jak jsem s těmi také hodně dlouho nehrál, tak... No tak, ale okay, nebudu se vymlouvat, prosím, to s ním nejde. S těmi to s ním nějak nejde. Je fakt, že kdyby ta KVNSka byla v základu, tak by to bylo celkem easy, ale tady, jak byla v tom topu, já vám to ukážu. Jo, tak tam tak podle mě vypadalo, to dělo je opravdu smrťák, to je to topový, to je to. A jo, to je to tam mělo, ten za 400, no, to je jasný, že mi to je to. Tak jo, jdeme do již třetí bitvy a doufám, že konečně se nám povede vítězství, protože tohle už fakt není možný. Fakt není možný. O, super, super. Dvě sedmičky. Je sorry k tomu dokonce. A opět KV1, dokonce dvě. No ty krása, no. Super. Nevím teda, jako vy co hrajete World of Tanks Blitz, tak nevím proč, ale přijde mi, že je tady strašně moc ruských tanků, ruských a německých. Jo, že přijde mi to přijde. Jo, to je Tiger, Panther. Jo, i ty Němci jsou celkem jedí, ale opravdu převážně vidím z ruský tanky, převážně. Takže je to tak, no. Okej, ale pojedeme rovně, byl bych rád, kdyby ta kávina až jela se mnou, to bych byl moc rád, ale.
Tak co, pojedeš? Já, tak ty Tiger pojede s náma, to je určitě dobrý. To je určitě dobrý. Tak, ale vypadá to tak, že zatím tady je v medbu. Kdyby se má jela ta káva na SK, bylo by to úplně superový. To by bylo úplně super. Tak a myslím si, že dál už asi... Jo, tak ty jo, takhle, takže to máme krytý, takže tady můžeme klidně bejt. Tak, a tady se připravíme. No a tak tam už jsou. Tiger Pass se toho tam moc nebojí, OK, hele, ale tam, kávena schéra. Tady kávena SK. Ale kromě to je s náma. O, čau, kometa. Čau, nazdar. Sakra je, no tak nic, tak jsme minuli, OK. To byla škoda, to byla velká škoda. Ale jako Tigr, jako jsi sice Tigr, ale jako takhle víš, že to nevím, jestli je úplně dobrý. Ta 20 pojede, ne, tak nejde bokem. No, kabinářka jede, kabinářka. OK, dobře jsme ji tam poslali, dobře jsme ji tam poslali, dobře, ta se povedla. Kmet ujíždí, OK. Ne, co, už zase, ty ve, už zase. Kámo, potřebuji bychom posily menší, protože tohle přestáváme zvládat. Kromvole, ty si teda věříš, jako, ty si věříš. Tady pošle mu jednu. Ne, co, zase, neprodat se z bancíru, Kronovela, jo. Tak jsem... Jo, dobrý, ta už prošla, to bylo dobrý. Tak, nabít to dělo rychle, šupity. Krása spolupráce, krása. Dobře, Kromvel se na prdel. Hele, jako, ty hře, víš, že máš ISO, jako, OK, tak, fakt ISM, nevím, jestli to je úplně nejchytřejší nápad. Na dvě góly. Tak, aspoň jednu tam pošlem. Nebojte, já o něm vím, o té kávej nářce. Shit, ty hoši, jako potřeba bych trošičku helpu, tak jo, jau, dobrý, tak ten nemá tu topovku. Jako to bych mohl střílet, mám méně životu, ale... Hoši, potřeba bych helpnout trošičku. Jo, to ustřílíme, kluka. Nikam neujedeš, mě nikam neujedeš. Papa, kam? Oh, no, yes, to tak to je trošičku něco jiného. Yes, to tak ty jdi někam. Uf, dobrý, nestihl vystřelit, naštěstí, fuj. Hoši, díky, hoši, fakt díky. Fakt děkujem, hele. Bom, a dáš se dokonce kill, super. Krása, že máme konečně první vítězství, hurá, super. Nice. Tak jo, já myslím, že dnešní jsem asi přestal, takže já se s vámi loučím, doufám, že se vám dnešní díl líbil. Uznám, dvě prohry, jedna výhra, není moc dobrý poměr, ale já myslím, že to je přes tak úžasný. Tady máte detailní zprávu, když chcete, tak si přečtěte. Já se s vámi loučím a čau.